Takže čo jsme na Hacker One? No a já vás vítám u toho dalšího videa. Tady to video je opět další openingový video a plus ještě jakože takový menší bonus si ukážeme prestižování. Takže já bych nejdřív asi nejradši šel otevřít ty supply dropy a potom si ukážeme tu prestiž. Vysvětlíme si, jak tady vlastně funguje prestiž. Rozhodl jsem se, že máme vlastně kolik, hodně prostě supply dropů, hodně kryptoký, budeme otevírat jenom komonky. Napište si do komentářů, jestli chcete, abych otevíral rare supply dropy a 3 komonky nebo 6 komonek. Záleží na vás. Takže další, první vlastně kryptoký, to je hovno, supply drop. OK, Faro camouflage, HVK camouflage inferno, OK, to jsou celkem pěkný kamufláže na zbraně, který používám, takže proč sakra ne? To je celkem fajn. Další. OK, legendary, nice, to už zase tak nejstení. Jungle, Cat, Paint Shop, Emblem, Material, OK, to vypadá celkem pěkně. Drink It, což je Outrider Taunt. Jo, jasný, to je jasně, chápu. Což je vlastně, Taunt vlastně tady slouží jakožto gesta, když vyhrajete, tak prostě OK. To je celkem pěkný, legendary věc, zase v komonce. Další. Pojď, něco dobrýho. To už mám, tuším. Sunshine, Kuda Kamo. Moc hezký, to si ukážeme za chvilku, jak to vypadá. Další. OK. Export Emblem, sakra, ten vypadá, musím uznat, že celkem i, no, líp než ten Toxic z minulého openingu, to definitivně. OK, a poslední supply drop, plus, poslední supply drop, něco dobrýho. Come on. OK, takže máme na Shivu, Kamo, na brokovnici a na sniperku. OK, tak jo, a já než chci ukázat, jak vypadá ta kamufláž na Kudu. Takže Kuda, dejme tomu, Kamo, Black Market, Sunshine, odeberu akorát Paint Shop. No, vypadá to celkem hezky, je to taková zlatá, střižená trošku s fialovou, vypadá to celkem pěkně, musím uznat. OK. A teď jdeme na to prestižování. Takže prestiž vlastně je v Barracks, pochopitelně. Tady máte, můžete prestižovat z zombíků, z kampaně a tak dále. My si ukážeme multiplayer. Na to KD nekoukejte, protože ta konekce je tady opravdu příšerná. Kolikrát to spadne, třeba Black Ops 3 spadne 5x, 6x, někdy 8x za den, že prostě vy se snažíte hrát s kamarádama, jenže vám to prostě spadne. Furt to píše nějaký erory, co se týče konekce, takže ta konekce je opravdu příšerná. Říkám to z toho důvodu, že někdy prostě se stane, že máte 63-5, wow, výborný, lípnete to, najdete jinou lobby a v té lobby máte 5-20, takže proto to KD bych tak odhadoval, že je asi jakoby špatný. Ukazuju to z toho důvodu, aby se příštím prestižovacím videu to mohli trošku porovnat. OK. Prestiž tady vlastně funguje tak, že všechny vaše challenge a tak dále rozpracované věci se vám ukládají do další prestiže. Tudíž pokud máte nějakou zbraň na první prestiži, tak na první prestiži tu samou zbraň budete mít i v další prestiži. OK, prostě všechny levely, co se týče zbraní a tak dále, challenge a customizace se ukládá do další prestiže. OK, takže jdeme na to. Vlastně za tuto prestiž dostaneme jednu extra klásu. OK, a permanent unlock, takže klasika. Enter Prestige 1. OK, gratulujeme. Nyní jste Prestige 1. OK, díky. Takže, teď tady máme možnost. Buď to si kompletně resetovat všechny staty. Refund, což je... Jasně, pokud si zvolíte jakoby nějaký perma unlock a budete to chtít změnit, tak tady máte možnost refund. A my si zvolíme akorát perma unlock. Tak nějak jsem dlouho uvažoval, co si vlastně perma unlocknu. Uvažoval jsem o tom, že bych si perma unlocknul Ghosta, protože nechci vidět na UAVčku, jenže tady nepoužívám v podstatě vůbec suppressor, takže ten Ghost je tady mi trošku k ničemu, když stejně na radaru budu vidět, když budu střílet. Takže to jsem nakonec rozhodl, že si odemknu Razorback, což je poslední prostě SMGčko, který se odemyká až od 46. levelu. Takže z toho důvodu jsem se rozhodl pro Razorback. Permanent unlock, OK, tak jo. A ještě jednu věc bych vám tady chtěl ukázat, combat record, ne. Pardon, Barracks, multiplayer. A tady to, pokud se nepletu,
Ne, tak to není ono, to nevadí, ale každopádně to tady bylo. Whatever. OK, takže to je tak nějak všechno pro tady to video, já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak dejte like, pokud mi chcete pomoct mě a mému kanálu k rozšíření toho kanálu, prostě aby to bylo víc lidí a tak dále, tak můžete tohoto video sdílet. A když tak v popisku je odkaz na Facebook, kde se můžete přidat. A na Facebook fanpage, kde se můžete přidat a na livestreamy. Takže to je tak nějak všechno pro tady to video. Mějte se hezky, užijte si zbytek dne a zatím čus.